A ve spojení jsme teď s bývalým náčelníkem generálního štábu a bývalým předsedou vojenského výboru NATO Petrem Pavlem. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane generále, Spojené státy v minulosti prohlásily, že pokud ruské rakety dopadnou na území NATO, odpoví plnou silou. Podobná reakce přišla od Pentagonu i dnes. Co si pod tímto vyjádřením máme představit? Já myslím, že jde především o to dát jasně najevo, že odhodlání aliance bránit své členy jednoznačně platí. V tomto případě ale musíme opravdu nejprve zjistit, co se stalo. Já naprosto chápu zjitřenou atmosféru, ale je zapotřebí skutečně zachovat chladnou hlavu a zjistit všechny okolnosti. Potom, co raketa nebo rakety dopadly na polské území, tak je zapotřebí situaci vyšetřit a přijmout opatření, aby nedošlo k další eskalaci. Polská strana uvedla své síly do vyššího stupně bojové pohotovosti. Aliance zcela jistě už zahájila šetření toho incidentu svými prostředky, ať už je to spojenecké velitelství vzdušných sil v Ramsteinu nebo vrchní velitelství sil v belgickém Monsu. Situaci bedlivě sleduje. Pravděpodobně zítra dojde ke konzultacím mezi státy NATO na základě žádosti Polska a mezi tím se bude pracovat na tom, z jaké strany a jaká raketa vlastně dopadla. O eskalaci rozhodně určitě nikdo nestojí. Přesto pokud se ukáže, že na polské území dopadla ruská raketa, ať už omylem, anebo s jistým záměrem, jaká by měla být reakce tedy od Severoatlantické aliance? V takovém případě je samozřejmě zapotřebí přijmou taková opatření, která dají jasně najevo, že v případě pokračování útoku bude přijato velice důrazné opatření, včetně vojenské akce, ale v takové situaci dosud nejsme. Já jsem přesvědčen o tom, že je zapotřebí dát dohromady všechny informace, které v tuto chvíli ještě nemáme. Zjistit, jestli šlo o záměrný útok, nebo jestli šlo o technické selhání, případně co bylo za tímto útokem. A teprve potom můžeme přijímat nějaké konkrétní kroky. Rozhodně by nebylo dobře, abychom v tuto chvíli dělali nějaké předčasné závěry nebo podléhali nějaké panice, protože k tomu není sebemenší důvod. Nechci od vás závěry, jenom varianty, které by mohly nastat. V každém případě, podle vás, co je za tím, že právě dnes se Rusko rozhodlo pro tak masivní raketový útok? Já si myslím, že je to reakce i na jednání v OSN, kdy byla přijata rezoluce k náhradě škod způsobených Ruskem na Ukrajině. Je to reakce na ruskou frustraci z dosud probíhajícího konfliktu, který se rozhodně nevyvíjí podle jejich představ. A je to také pokračující snaha zlomit odpor Ukrajinců tím, že budou útočit na civilní cíle, budou narůstat civilní oběti, tak zlomit vůli Ukrajinců k obraně a následně přijmout ruské podmínky pro jednání o ukončení války. Myslím si, že toto všechno musíme jednoznačně odmítnout a pokračovat v tom, co děláme teď, tedy dovést Rusko k tomu, že na Ukrajině neuspěje a stáhne se zpátky na svoje území. Očekáváte, že k těmto útokům bude docházet i v nejbližších dnech? Já si myslím, že ruská raketová ofenziva pokračuje poměrně dlouho, takže se dá očekávat, že bude pokračovat i nadále. Nemyslím si, že by to mělo být v takové masové podobě jako dnes, protože ruské zásoby řízených střel jsou přece jenom omezené a dá se říci, že už velkou část z nich použili. Ale nedá se skutečně očekávat, že by to mohlo v krátké době skončit, protože Rusko se rozhodně nedostalo k naplnění těch podmínek, které si provedení operace stanovilo, takže musíme počítat i s tím, že útoky na civilní cíle budou pokračovat. Měla by se podle vás navýšit v aktuální situaci vojenská pomoc Ukrajině? Zcela jistě bude na místě zvážit, jestli poskytnout Ukrajině další sofistikované prostředky protiletadlové a protiraketové obrany, protože proti takto masivním útokům se musí bránit jedině větším počtem kvalitnějších systémů. A ty zatím Ukrajina nemá. Takže
i pro ochranu civilního obyvatelstva na Ukrajině by bylo na místě jim tyto prostředky poskytnout. Bývalý náčelník generálního štábu Petr Pavel byl s námi ve vysílání. Pane generále, díky. Přeju klidný večer. Já vám děkuji za pozvání, také všem klidný večer.